Šťábek. To celé může ukončit. Dává gol! Sparta má double! A Sparta, tohle není offside. A je to gol! Krejčí, oj, gol! Ahoj Sparťani, vítejte u jubilejního 30. dílu fotbalového podcastu Sparťanských novin. Dnes jsme se sešli ve složení Honza Šťastný, ahoj. Martin Tomáš, ahoj. A Pavel Jahoda z ČT Sport. Ahoj a díky za pozvání. Zdraví také Vláďa Dobrovolný. Pavle, ještě než začneme rozebírat zápasy, tak otázka na úvod, jak moc tě liga po pauze baví? Pohltila tě vlastně ta atmosféra ligy, když nechodí diváci, nebo jaký je to pro tebe handicap? Tak samozřejmě ty zápasy jsou tím výrazně ovlivněné, respektive ten zážitek ze samotných utkání, ale na druhou stranu to období bez fotbalu bylo tak přísné a tak řekl bych nepříjemné, že vlastně i ty zápasy bez diváků si člověk užívá. A já jsem třeba ve čtvrtek byl na brněnském derby, kde bych řekl, že byla už velice solidní atmosféra, protože jak Líšeň tam měla svůj kotel, tak Brno tam mělo svůj kotel, který sice byl za zdí, ale byl. A vlastně jako řekl bych, že už tam byla určitá atmosféra, bylo to taková jako krásná nostalgie, jak ten fotbal bude zase jednoho dne vypadat. Takže celá tahle vlastně pauza nebo respektive tady tohle období ukazuje, že fotbal bez fanoušků prostě nemůže existovat a fanoušci dělají obrovskou část fotbalu. Zároveň fotbal je tak krásná hra, že si ho dokážu užít i bez fanoušků, ale prostě chybí, což je, jako na tom se nic nezmění, ale taková je realita. Už se strašně těším, teďka začne být 2500 lidí a snad to bude krok k tomu, aby jsme se jednou dočkali a čekám v řádu měsíců, že zase budeme chodit na fotbal všichni. No. A třeba to vyvolá i větší zájem o ligu. Co ty, Honzo, by si k tomhle tématu řekl, teď už máme tu porci zápasu bez diváků větší, tak dopadá to třeba na tebe víc, nebo jsi si naopak zvykl? Asi už jsem si jakoby zvyk, jako je to samozřejmě divný a není to správně. Na druhou stranu, ten fotbal už byl tak moc, že jsem byl rád, že se to restartovalo nejen u nás, ale i v cizině. Ale tím, že se to musí dohrát ve větším tempu, tak tenhle zápas jde tak rychlej, že už jakoby mám fakt, já odříž, když jsme natáčili po dvou zápasech, čili jednou za dva týdny, tak vždycky ten jakoby starší zápas jsem si hůř vyvoval, teď vlastně to v jednom týdnu, vlastně v šesti dnech a stejně jako teď tady přemýšlím narychlo, co vlastně bylo proti té Úpavě, jo, takže ten sled zápasu je tak rychlý a člověk ani nemá vlastně, jo, dřív bylo, že jo, sobotu zápas nebo prostě o víkendu, pak další víkendový, takže jsme měli celý týden na to speklo, taká oboje sestava, jo, a teď to jde tak rychle, že na to prakticky není čas, takže je to takový zvláštní, no. A ona si jako pomáhá i nastavení televize, respektive zejména Outu, která to zastřešuje ligu, když nepočítáme ten jeden zápas u nás na ČT, tak to, že máš možnost poslouchat v rámci toho zápasu v televizi nějaký mírný fanouškovský šum nebo ruch, mi přijde skvělý projekt a myslím, že jako to i to pomáhá si ty zápasy víc užít. Kdyby to skutečně bylo, jak by je nastavená Bundesliga, nevím, jak je to teďka, ale jak byla nastavená Bundesliga tedy, že slyšíš všechno a jinak je ticho, tak to vlastně v tobě ještě víc umocňuje ten pocit, že tam ti fanoušci nejsou. Takhle to je alespoň nějaký zážitek z toho celku tam máš v tomhle směru a je to podle mě velice dobrá idea, která se povedla realizovat takové, řekl bych, ideální verzi, ne moc, ani ne málo. Takže pro tohle, že vlastně ani u těch přenosů nevnímám, že tam ty fanoušci nejsou. Trošku, když to přeženu. Mně tam vlastně chybí takový ten vlastní fanouškovský zážitek, že vlastně ten zápas pro mě není jenom kouknout se na fotbal, teď notabene v televizi, je to prostě i cesta na stadion, potkání se s lidmi na tom stadionu, ta atmosféra na stadionu, nástup hráčů. Takže jak Honza říkal, že si vlastně ten zápas nepamatuje ani tolik, i když to jde teď vrchlým sledu, a tak já z té Opavy třeba taky nevím už tolik, ale je to u mě spíš proto, že ho prostě neprožívám tolik. Když už si, Martine, zmínil Opavu, tak jak bys si zhodnotil to utkání jako celek? Byl to pro tebe, řekněme, opravdu malý zážitek díky samotné kvalitě utkání, nebo proč to dá do tohoto kontextu? Jsem se naběh, že jsem řekl, že o tom moc nevím, viď?
Mně přišel ten zápas takový, i když jsme vlastně dali poměrně brzo gól, tak mi přišel ten zápas z obou stran takový ospalej, takový nijakej. Od Sparty do toho gólu bylo úplně jako nijaký. Přišlo mi, že tam vlastně jako nevíme na začátku, jak na tu Opavu, jak tý pokořit. Nastoupil od začátku mladý Karabec, takže možná i se taky musel sám nejdřív chvíli zžívat. Ale jako Opava podle mě neměla moc šancí Spartu nějak zaskočit a ten zápas strhnout na svou stranu. Jako, když se podíváme na Opavu v současném stavu a vezmeme faktor Sparty v domácím prostředí, tak by se asi nabízelo, že by měla přijít výhra daleko větší. Na druhou stranu, to, co už tady bylo nastíněno, líbilo se mi, že trenér Kotal se nebál zařadit poprvé do základní sestavy mladého Karabce, který v tom utkání ukázal, co v něm Sparta má a že i v 16 letech dokáže v podstatě být nebo je na úrovni ligového hráče a co můžeme se tady bavit o tom, jak on je skvěle technický, jakou má vizi, jak dokáže číst hru, jak dokáže předpokládat, kam ten spoluhráč se nabídne. Ale co prostě, když už jsme se dostali k němu, tak co se mi strašně líbilo, tak to jeho sebevědomí. A když jsem si představil, jaký jsem byl v 16 letech, tak a pak vidím Adama Karabce, který tam první míči, který má, předvede za sekávačku, respektive dá míč za nohou, což by si, řekl bych, nedovolilo spoustu hráčů, kteří mají desítky, stovky ligových zápasů a tady kluk, který je poprvé v základu, vám tam předvede takové věci, tak to jenom vypovídá o tom, že má nastavenou hlavu skutečně na nejenom ligový fotbal, ale na velkou kariéru, protože často jako, nebo ne často, hlava je strašně důležitá pro nějakou kariéru a u Adama Karabce je tohle nastavené velice dobře a to, co si v tom zápase dovolil, ať už to jsou různý zasekávačky, krásné přihrávky, tohle bych vlastně vypíchal. Můžeme se tady bavit o tom, jaká ta úroveň byla, ale spíš bych hledal to pozitivum ze strany Sparty a to je zařazení Adama Karabce. Sice to byla jen Opava, což si pořád myslím, že to byla jen Opava z pohledu toho, že ano, v 16 letech ukázal, že je na ligové úrovni, zároveň ale je to pořád, musíme to brát v kontextu toho, což jako nemá být nějaký pejorativně myšlený, ale prostě je to Opava. Ne? A uvidíme v dalších zápasech, jak se mu jde hrát proti silnější středu zálohy, protože měl spoustu prostoru. Třeba se dneska jsme natáčeli Fotbal Focus a David Čermák tam zmínil dobrou věc. Viděli jsme Adama Karabce, když má hodně prostoru, až třeba narazí na tým. A respektive viděli jsme Adama Karabce, řekl bych i svým způsobem, hráče, na kterého se nesoustředíte, jako respektive oponent. Zatímco, když bude hrát Kanga, tak na vás bude každý upozorňovat, hele, Kanga, dočka, to jsou prostě persony. Adam Karabec i jako hráč, který má mnoho zkušeností, co si řeknu, na nějaký 16-letý floutek, myslím, že určitý takový, jako řekněme, nechci říct, jako, že by ho podcenili, ale nebudeš ho bránit určitě tak silně. Až třeba narazí na tým a bude už třeba zajetější, kdy ho bude hrát někdo zaprvé natěsno a dá mu třeba takzvaně párkrát přes párky, jsem zvědavý, jak tohle Adam Karabec bude zvládat, když třeba dostane od někoho takzvaně na start, aby si dal majzla. Tohle ale uvidíme až asi v dalších zápasech, protože tohle asi nejde říct takhle dopředu, ano, bude to zvládat bez problému, ne, nebude. Já ještě než půjdu ke Karabcovi, tak řeknu, že Opava na nás zase po, já nevím, dvou, třech zápasech na nás někdo hrál vysoký pressing. Opravdu byly tam vlastně ve dvou, okamžitě s tím naším měla rozehrávka problémy. Nebyl tam žádný kicks, nebyla tam žádná chyba, ale bylo to zajímavé a myslím si, že pořád ten hodně vysunutý pressing na nás může bohužel být jako účinná zbraň. Tak že ti do toho skočím, když to vezmeš i první půlka, k tomu se dostaneme, ale první půlka na Slovácku, kdy Slovácko hrálo skutečně aktivně, vysoký pressing a Sparta byla pomalá, tak přesně tohle se potvrzovalo. Sparta měla obrovské problémy a za celý zápas nevystřelila. Jako dostaneme se k tomu, jen jsem zrovna na tohle, když narazil, tak mi přijde fajn na to upozornit, že to není jako jednozápasová záležitost, a vlastně je to celkem intenzivní problém. Já si myslím, že proti té Opavě s tím Sparta neměla až tak velký problém díky tomu, že vlastně v rozehrávce měla Kangu. Jasně. Na tom Slovácku Kanga nebyl a už to byl problém daleko větší. Tady ještě, když se vrátím k té rozehrávce, tak tam myslím, že jsme to nechválili v minulém podcastu ani v nějakým hodnocením, ale tam je vidět, že velký zlepšení
je vidět u Heči, který si očividně víc věří. Já si pamatuju na začátku, když ty začínala chytat, tak to byl každý druhý výkop, šel do autu prostě. Jo, bylo to fakt tristní, ta jeho bilance. Teď naopak si v klidu si to narazí, případně když vidí, že spoluhráči jsou pod tlakem, tak přenese hru, já nevím, 20-30 metrovým centrem, přesným centrem. Takže i tohle hodně pomáhá tomu, že když jakoby se na nás ten soupeř valí v pressingu, tak jsme schopni minimálně tu jeho první řadu tím způsobem překonat, což je v pořádku, za předpokladu, že tam je správná nabídka, což třeba proti Slovácku úplně nebyla, ale tomu se dostaneme. A ke Karabcovi, já samozřejmě, byl to vlastně první zápas, že od začátku, takže nemůžeme tady vynášet tak velký soudy, ale my jsme ho viděli několikrát za Bčko a už se nepamatuju, co bylo soupeře, ale vím, že v jednom zápase teda fakt dostali, jak ty říkáš, přes párky, jakože to bylo co 5 minut, tak bylo na zemi, nebo teda na trávě. Vím, že tam jeho táta stál pár metrů od nás, ten jsem čekal, kdy tam letí na rozhodčího, ale tam to bylo vidět, že prostě mu to chvíli znepříjemnit a on stejně dal finální přihrávku do branky a Sparta vyhrála, jo. Takže samozřejmě ta první liga je jiná, jo, a teď doufám, že jako nikoho nenavádím k tomu, jo, tam nikdo přijel. A jenom říkám, že byť na to nevypadá, rozhodně nevypadá, nebo není tak robustní jako třeba Adam Ložek, taky přesto si s tím letím, ale jsme v té třetí lize mezi muži ani ne po půl roce, vlastně po jednom soustředí dokázal poradit. Jo. A zase na druhou stranu musíme být rozumní, jo, rok zpátky hrál za U19, takže je třeba to dávkovat postupně a nebláznit, ale jako rozhodně bych se nebál toho, že by tam něco zkazil nebo že by neuspěl vyloženě. O tom já ani jako vlastně nemám pochyby, že by neuspěl, pokud jako nenastane v kariéře nějaký jako strašně nešťastný obrat, tak přijde mi, že ta hlava je nastavená tak dobře, v jeho případě řekl bych výchova jako ze strany rodiny a přístup ze strany klubu i asi agenta Pasky je nastavený tak dobře, že si uvědomují, jak obrovský talent on je, že v tomhle směru já se o Adama Karabce nebojím, naopak bych řekl, že to takový jako nečeský hráč, takový jako, když jsem viděl, jak se pohybuje, a to byla taková jako řeknu, když to bude, řeknu nadsaz, takový jako, a po, myslím, že pro spartianského fanouška to bude znít jako libozvučně, takový jako balet fotbalový, víš, jako, jak se pohybuje, jaký má těžiště, víš, že se drží na špičkách, což je vlastně ideální pro rychlost, ty první tři rychlé kroky a jak jsi říkal, průnikové přihrávky, ale tím pádem evokuje to všechno, že má předpoklady pro velký fotbal. Kdybych měl říct třeba ligu takhle, tak bych si řekl, že ve Španělsku, kdyby bude působil, takže by mu to sedělo. Ale jako narazíme na to, uvidíme, jak to bude vypadat dál, protože zase byl to jeden zápas, okamžitě kolem toho vznikl obrovský hype. A viděli jsme teďka na Slovácku, ale tam to bylo zaviněné tím, že se posunula jeho pozice víc dozadu, což pro mě jako bylo relativně zklamání. A to, že byl v 60. minutě střídaný, tak já bych dokonce řekl, že zrovna on střídaný nemusel být. A že kdyby on zůstal, Bořek Dočkal šel dolů a Gelor Kanga přišel, takže by to mohlo vypadat ještě lépe, protože ano, zase opakuju, je to jenom Opava, ale zase na druhou stranu to byl určitý takový signál, že tady tohle duo Kanga díky svému pohybu a právě té fotbalové vizi s Karabcem, který je hodně chbitý, ale zase známe ten problém, nebo zmiňovaný problém defenzivní. I když v tom zápase s Opavou bych řekl, že jsme viděli, že tam jednou zalítl, až před vlastní vápno vybojoval souboj, za chvilku jsme ho viděli vepředu. V tomhle asi jde taky jako určitý, je tam vidět progres. Ale tady ta kooperace se mi velice líbila v tom utkání vlastně s Opavou, kdy bylo vidět, že oba fotbalové mozky, řekl bych velice nadstandardní hráči ligoví, se potkali na jednom hřišti. Ale abychom zase jenom nechválili zase. Všichni namlsáme, pak přijde zápas a buch. Nebude to tak povedený. Což je podle mě potřeba zmínit, asi musíme očekávat, že to třeba bude jednou nahoru, jednou dolů. Pořád je mu 16 let a v tom středu může narazit na, řekněme, Habány, který ho skutečně umlátí v soubojích. A já čekám, že třeba kdyby se etabloval víc, hrál trenér Kotal, začal nasazovat pravidelněji, tak se dá očekávat, že ho klidně bude hrát někdo Osobka, když s ním bude někdo celý zápas běhat. A tady se nemusíme bavit ani o okopávání. Pak je druhá věc, když ti někdo celý zápas dýchá na záda, je dostatečně agilní, rychlej, jak on na to bude reagovat. To budeš třeba vědět, nebo vy kluci, jak ho vnímáte, ale zase to je Bčko dorost. Teďka bude třeba na něho fakt Osobka, jak to zvládne. To je spoustu hráčů, kterým se ten fotbal tak znechutí, že nakonec jako z nadstandardního hráče v tom utkání je naprostý průměr a musí dolů. A na tyhle všechny dílčí věci si vlastně budeme muset počkat a osobně jsem na to strašně zvědavý a
vlastně se těším i z pohledu celého českého fotbalu a fanouška fotbalu jako celku. Já si myslím, že tohle bude trošku i o trenéru Václavu Kotalovi, o té práci s hráčem a o tom, do jakých zápasů ho nasadit od začátku a do jakých ho nenasadit právě, že já nevím, teď kdybychom měli hrát derby, tak asi to nebude ještě úplně zápas pro něj, protože se dá čekat, že jednak budou ho bránit na blízko a jednak ho i pokopou, takže bude to i o tomhle tom, není to vlastně jenom o tom samotném hráči. Honzo, minulou sezónu nám akademie připravila Adama Hloška, tuhle sezónu Adama Karabce, tak očekáváš někoho v příštích letech, že vyprodukuje pro A tým? Já tady teď vykradu standu z našeho chatu, protože my si musíme uvědomit, že to jsou jako talenti až možná až generační. Takže nemůžeme čekat, že takhle mladí hráči, jo, že tam teď sáhneme na Strahov a vezmeme pět hráčů, kteří můžou okamžitě do základní sestavy. Jako tak velký talent tam, jako tyhle dva tam bohužel rozhodně není a teď se omlouvám všem hráčům Strahova, jo, nechci se jí nějak dotknout, ale prostě Karabec s Hloškem jsou tak výjimeční, že si tohoto Sparta s nima může dovolit, že je nasadí. Ale byl bych opatrný s tím vlastně dalším začínáním, jsou tam určitě nějaký náznaky, jsou i tam pár zajímavých jmén, který je třeba sledovat. Určitě, ale jejich čas teprve přijde a nemůžeme čekat, že prostě všichni budou jako Karabec nebo Hložek a že Karabec hnedka gól. Prostě Hložek skoro dva roky neustále v základu přes 50 zápasů. Jo, tak, takovýhle talent na Strahově aktuálně není. Tak ono je super nastavený ve Spartě, co se týče i, ano, tohle jsou prostě dva hráči, kteří jsou úplně někde jinde. Ale líbí se mi, jak to má nastavený Sparta v tom smyslu. Zaprvé je super, že začalo být Bčko a ne juniorská liga, kde máš ten přechod do chlapského fotbalu mnohem snazší. A líbí se mi to nastavení s Lukášem Váchou, který prodloužil smlouvu. A ať už to není ten Lukáš Vácha, který býval, já nevím, kolik to je, o 7-8 let zpátky. Připomeňte mi, kdy. No prostě hráč základní sestavy Sparty, hráč reprezentační zálohy. Nyní je to prostě zkušený hráč, který ale má obrovský podíl právě na tom růstu mladý, kdy on je kapitánem, může předávat i zkušenosti z toho, jak vypadá velký fotbal, může být vlastně klíčovou postavou na tom hřišti, vidíme to napříč vlastně i zahraničními týmy, které sází na mladé hráče, že vždycky tam mají aspoň pár těch zkušených hráčů, kteří třeba můžeme říct, jsou jistým způsobem už za Zenitem, nebo respektive takové to období, kdy byly nejcennějšími na trhu, nebo ta jejich cena byla nejvíc už dávno pominula, ale vlastně ono se může ukázat, že díky tomu, že v tom týmu jsou a předají tady tyhle znalosti a zkušenosti, tak díky jim můžou ty další růst a v tomhle si myslím, že Sparta to má skvěle nastavené a ta provázanost Letná Strahov díky tomu může být mnohem jednodušší. A celkem mě zajímalo, jak by na to reagoval Adam Karabec, jak to vnímal Lukáše Váchu v kabině, ale jako strašně se mi tohle nastavení líbí ze strany Sparty, že tam má takovéhohle hráče. Já nevím konkrétně od Adama Karabce, ale tak nějak ze Strahova celkově jde jako velká spokojenost od mladých hráčů, že tam je právě Vácha, že se ho můžou ptát na cokoliv a že on si opravdu dá ten čas a vysvětlí jim, nejenom při zápase, kde usměrňuje, ale i právě při tréninku vysvětlím. Hlavně vím, že tam udělal velkou porci po tréninku, po zápase, při regeneraci, protože že Lukáš Vácha měl velký problémy, hlavně s kolenama, se zádama, teďko laboruje, takže ví, co to obnáší. Když ta kariéra je takhle vlastně ohrožena hodně zdravotně, tak i tam dává hodně rad a vím, že ty hráči si to od něj vezmou, protože ví, čím si prošel a ví, že prostě to má nějaký smysl, takže určitě říkám, nevím, jestli přímo, nebo nevím, co by řekl Adam Karabec, ale celkově za to je to, ty mladí hráči jsou za to rádi a funguje to. Takže jsem taky vlastně rád, že prodloužil ještě o jednu sezónu a uvidíme samozřejmě, jak to ještě dopadne ze třetí ligu, respektive druhou ligu, ale je možný, že klidně příští rok budeme hrát druhou ligu, takže to by byl další skok. To je, což by bylo podle mě, to je, jestli bych řekl, to by byl cíl určitě. Protože Bčko tohle potřebuje. Jo? Určitě. Respektive Bčka všechno, já bych řekl, i Slávě bude cíl Bčka postoupit do druhé ligy, protože ty kluci potřebují jako hrát na téhle úrovni a juniorská liga je pro mě pořád nepochopitelný projekt a jsem strašně rád, že to skončilo. Myslím, že i ti kluci z toho můžou jenom profitovat a ty předchozí ročníky naopak můžou žehrát na to, že něco takového vůbec bylo. To je vlastně jen škoda, že teď musíme čekat na nějaký teoretický administrativní postup toho Bčka, že nám uteklo
vlastně o jednu výhru nad tím Táborskem. Postup, kdyby jsme šli prostě do druhé ligy. Jo, tam jako záleží, že jo, tam Sokolov, jestli se nabetu, tak ty už prodal přihlášku do ČFL, takže předpokládám, že mi to nahradí Táborsko, ale uvidíme prostě, co ta krize a co to všechno dělá s ostatníma týma. Myslím, že tam jsou minimálně dva týmy, které jsou v ohrožení. Ono sice bodově by tam z Čech, z té české části by měl jít, nebo bodově by na to měl Jablonec B, ale tam jako absolutně předpokládám, že by měli zájem jít hrát druhou ligu a že by to ufinancovali, takže tam by se otevřela možnost pro Spartu, no, že by vlastně odkoupil licenci od někoho. Ale zase bych nedělal s tou tragédií, kdyby se to nepovedlo, protože ČFL je pořád velice kvalitní soutěž pro kluky, kterým je, řeknu, 18, 19, 20 let. A často se stává, že právě i v tomhle věku, kdy to třeba nevypadá, že jste nějaký megatalent, tak můžete takzvaně vylítnout právě díky tomu přechodu, že ten přechod z chlapský, třeba dorostu jste byli tak dominantní a najednou ten chlapský fotbal vám sedne daleko víc než nějakému většímu talentu, který v dorostu zářil víc než vy. Myslím, že takových příkladů bychom našli spoustu, když samozřejmě já teďka žádnej nevyloupnu. Ale jako kdyby si jako na to sedl a prošel si to, tak určitě bys jich našel spoustu. Mm-hmm. Martine, pojďme na zápas na Slovácku. Jak by si zápas hodnotil a proč se první poločas tolik lišil od druhého? My jsme to tady trošku nakousli, že si myslím, že Václav Kotal netrefil úplně sestavu v tom složení středu zálohy, kdy vlastně to stažení Adama Karabce na tu nižší pozici si nemyslím, že bylo úplně vhodný. Ani si nemyslím, že to je jeho post, který by měl hrát vůbec ne jako pravidelně a nemyslím si, že ani jako záskok. On je prostě své přednosti uplatní v té vyšší pozici, kde si může hledat to volné místo, nabíhat si mezi řady, jak často rozebírá Biosista právě u nás. Takže tam drhla prostě rozehrávka odzadu, kdy vedle sebe měl Láďu Krejčího a chyběl tam ten Kanga. Bořek dočkal z té vyšší pozice, s tou rozehrávkou vlastně ani nemá pomáhat. Takže tahle spolupráce úplně nefungovala a ten první poločas možná bylo docela štěstí, že jsme ho přežili bez inkasovaného gólu. Slovácko tam nebylo jako úplně marný a myslím, že těch šancí nebo náznaků mělo dost. Heča tam na začátku myslím dost výrazně podržel. A do druhého poločasu je asi třeba ocenit Václava Kotela, že se odhodlal k těm změnám. Sparta převzal otěže utkání a už ho dostala pod kontrolu, takže zápas do poločasu, jak si říkal. No. Jako mě samotného zaskočilo, jak špatná Sparta v první půlce byla, respektive jak byla pomalá. Jako poté jako čekal jsem, že to bude úplně o něčem jiném a když chcete hrát do nějakého elastického bloku, který pracuje fakt skvěle pohybově a chcete ho nějak překonat, tak nemůžete být tak pomalý, jak Sparta v prvním poločase. A zase, jak nastínil, podle mě výborný tah a výborná reakce Václava Kotala, který po Plzni byl kritizovaný a naprosto oprávněně za ten svůj experiment, tak tady v tomhle utkání ukázal, že prostě dokáže mít čuch na důležité změny, protože ať už to byl střídání v útoku, Drchal za TTH nebo přivedení Karlsona na kraj hřiště, bylo to tak, přišel Karlsson v půlce, tak okamžitě to na tom hřišti bylo znát, že jsou tam rychlejší hráči a řekl bych i hráči s větší formou, zejména Václav Drchal doplatil z větší části na hru týmu, který mu dával strašné přihrávky, zejména Bořek Dočkal, nebo zejména vybavím si teďka Bořka Dočkala, který mu tam dal několik míčů za obranu, který šli úplně mimo toho. V ten moment mi bylo Václava Drchala upřímně líto. Zároveň si myslím, že ani on je na něm znát určitá nerozehranost, protože tam byly souboje, kdy si myslím, že tomu týmu tolik nepomohl a chodil vlastně, že si neporozuměl s těmi svými spoluhráči. A takže pro mě bylo naprosto legitimní, že šel dolů a je mi ho trochu líto, protože dostanete šanci v základu a ten výkon byl takový, že bych ho teďka asi ve výhledu úplně do základu znovu nedal. Takže dokonce si říkám, jestli se třeba jestli Václav Kotal zůstane a nastavení jako vidíme, že jako preferovaní dva útočníci jsou Kozák s TTM, zda třeba neuvažovat o tom, aby Václav Drchal prostě dostal půl roku někde na rozehrání, protože po těch dlouhodobých zraněních on potřebuje strašně nutně hrát. Fakt je na něm to znát, protože on ten potenciál na to, aby byl útočníkem číslo jedna má, ale potřebuje tu herní praxi, která mu teďka chybí a myslím, že v tom zápase to bylo znát, i když mu ten tým vůbec nepomohl.
Tam teď hrozně chybí to Bčko, no. Kdyby se hrál za soutěž, tak on se prostě rozehraje tam a žádný případný hostování nemusí mít. Tak, nebo že? Tak, no. Ale jako bylo mi ho v ty momenty skutečně líto, když dostával ty balony úplně mimo nohu, ale zároveň si vybavím, kdy tam šel míč a úplně šel do jiných prostor, než čekal někdo na té pravé straně, teďka bych si úplně nevybavil, kdo. A tohle byl zase taky problém, že Sparta nepodržel, když už teda, tak Sparta nedokáže dál podržet v tom středu míč. Když jsem měl sestavu, tak první, co mě napadlo, bylo rychlost, zdravost, bojovnost, no, že nastoupíme na Slovácku, což, jak jste říkali, nepotvrdilo, ta první půle byla, jako, byla prostě bídná, byla špatná, bylo těžký vlastně vůbec někoho vypíchnout a pochválit za výkon, teďko takhle zpětně, asi Štětina, Heča, ale tam to asi končí, no. Drchal mi, jak říkal Pavel, no, bylo mi ho hrozně líto, protože na něm bylo vidět, jak strašně moc chce a často tam opravdu poctivě napadal, obíhal tam ty stopery naprosto ukázkově, jak by měl, ale prostě pořádný míč nedostal, no. Nedokázali jsme ho dostat do hry a Slovácko stejně jako Pavaři bych, nebo daleko ještě líp nás presovalo, což nám dělalo problémy, takže jsme asi měli takový ten problém s přechodem přes půlku a do toho samozřejmě musíme říct, že Slovácko bylo výborně takticky připravený, byl to jako úplně jiný soupeř než ty poslední, no, nechci dehonestovat ostatní týmy, ale tak Bohemka byla zalezlá, Opava úplně zase taky nic nepřevedla, ale Slovácko bylo úplně jinde takticky a přesně vědělo, jak na nás, i přesto, že jsme měli vlastně, dalo by se říct, překvapení v sestavě, že jo, což byl Drchal, tak stejně nás mělo docela dobře přečtený, dostupovali nás, nenechali nás hrát, Láďa Krejčí si hodně se skakoval na pomoc při rozehrávce, ale potom už se nenabízel, to bylo taky takový jako zvláštní zápas, jako nedokážu kritizovat, nemyslím, že zahrál špatně, ale zase si myslím, že umí hrát daleko líp a to hlavně u něj štvalo, jo? Říkám, on si se běhne, pomůže stoperům, super, přihraje a potom se schová za hráče. No, křídla, nebo celkově na naše kraje, minimálně v první poločase špatný. Dozadu ještě dejme tomu, i když ta pravá strana speciálně naše tam hořila, tam byly snad 3 nebo 4 docela nebezpečný toky Slovácka, ale dopředu úplná nula. Takže první poločas opravdu bída a druhý poločas, já jakoby, až mi bylo potom i to, že jsme třeba hodně tady sundali pana Kotela za Plzeň, ale tady to prostě to bylo přesně tak, jak si ho pamatujeme z Bčka, naprosto přesně poznal, který hráč by měl jít dolů a měl cit pro to, kdy toho hráče nasadit a kterýho a vlastně střídající hráči rozhodli utkání. Jak, myslím, že ta druhá půlka ukázala, jak je v současnosti Muber, Carson a Kanga pro Spartu důležití a vlastně, že jsou to hráči do základní sestavy. A jak jsem zmínil, no, já bych třeba po tom zápase s Opavou a po té chvále, jak jsme tady směřovali na Karabce, tak bych možná i vlastně z nějakého fanouškovského hlediska myšleno českého fotbalu by mě zajímalo, jak by právě zvládl, kdyby šel dolů Dočkal, přišel Kanga a on by se posunul na tu desítku, kde byl v Opavě. Jestli by jsme viděli ten opavský výkon, nebo by pokračovalo ten výrazný výkon, který na tom Slovácku byl, protože byl úplně mimo hru. Já si ho v tom zápase pamatuju snad ze 3 momentů, jinak ta hra chodila úplně mimo něj. A nějak jako bych mu to nevyčítal, prostě Sparta hrála v první půlce nedobře. A ta jeho pozice nebyla prostě, není na tu pozici zatím dělaný. Navíc jako v 16 letech přehazovat na různý pozice v dvou zápasech mi přijde taky trošku hazardování v jeho případě, což mě trochu možná překvapilo, že máš 16-letýho kluka, který bude citlivější na to zacházení, nemůže s ním takzvaně jak s hadrem, někdy, když si vezmu Michala Sáčka jednou střed zálohy, jednou krajní bek, jak to dřív mýval, tak myslím, že zrovna v jeho případě bych byl preferoval, aby třeba si tu držel tu pozici a rostl na ní, než aby byl jednou zatažený středák, jednou desítka. Ale jinak Václav Kotal, skvělé tahy. A to, jak vlastně oživil Kanga, Mubek, Carson i Tetech tu hru, byl úplně jiný poločas, úplně jiná Sparta. V té druhé půlce to byla Sparta, na kterou asi fanoušci Sparty chtějí vidět. První půlka to byla taková šeť. Něco jsem, když jsem to viděl, jak jsem si vzpomněl na ten zápas Karviné, kdy zase první půlka nuda. Fanoušci se asi klepali o výhru, druhá půlka už byla radost sledovat. No, my jsme ten první poločas zaslouženě dost vyhytili, ať to zase nevyzní jako kritika po zápase, který vlastně měl by v nás zůstat ten druhý poločas, který byl fakt dobrý, tak já si myslím, že zápasy proti dobře nachystanému soupeři, který zvládnou první poločas,
tak pár měsíců zpátky by Sparta ten zápas nezvládla. Proto by ten zápas maximálně zremizovala, spíš si myslím, že už v tom prvním poločase by třeba odešla do šaten s inkasovaným gólem. A teď na současné Spartě je hrozně dobrý, že tyhle zápasy dokáže zvládnout, že ten druhý poločas je úplně jiný a ty hráči si najednou věří a není tam žádná deka, není tam žádná obava o to, co když to nezvládnem, co když pak, já nevím, vede se 1-0, co když inkasujem gól a jdem si za dalším gólem, teď vlastně vyhráváme pravidelně o 2 od té Karviny, tam to bylo vůbec ustřelený a pak Teplice bylo už taky, že? Takže vlastně ani na konci zápasu se ani my jako fanoušci nemusíme strachovat o výhru, takže v tomhle tom je taky obrovský posun a to bych asi jako vyzvednul. No. Tady jenom, jo, jako souhlas, jasně na druhou stranu Slovácko prostě v zakončí bylo naprosto šílený, že jo, jako bej to třeba Plzeň, tak to mohlo být opravdu klidně 3-0 po poločase a řešili, asi bychom zbavili jinak, takže jo, ale proti jim soupeři by to takhle nemuselo dopadnout, no. Tak ta Plzeň furt asi, i když to zní blbě, tak je o ten stupínek vejš, že jo, ale byli jsme na podzim prostě schopni ztrácet zápasy, takovýhle zápasy, já nevím, se Boloncem a podobně, že jo, to byla remíza. Já myslím, že my jsme měli velký problém třeba s Libercem, který jakoby reálně měl dvě šance a dal dva góly, tak jenom říkám, kdyby to bylo třeba zrovna ten Liberec, tak to mohlo být 2-0 a byl problém. Je tam trošku štěstí, no. Ale... Jo. Ale to je v pořádku, štěstí přeje připravený, prostě my jsme s tím poposilili, hráli jsme, jenom říkám, že na tohle se úplně nemůžeme spolehnout, nemůžeme říct, že ten tým je prostě to a v pořádku. Když jsme se tu bavili o Kangovi, tak myslíš si, Honzo, že třeba i to, jak se projevil v tomhle zápase, nebo jak dobře pracuje, co se týká třeba směrem dozadu, i v zápasech předchozích, takže to může nějakým způsobem změnit jeho budoucnost ve Spartě. I teď minulý týden vyšel článek na eSportu, kde se tohle téma rozebíralo, že vlastně možná to i hráč přehodnotil, byť je otázkou, nakolik mu někdo vůbec vidí do hlavy. Myslím, že číslo 34 to psal v nějakém hodnocení, myslím, že zrovna posledního zápasu, že se tady neustále bavíme o Kangovi, co si myslí, nemyslí, přitom on nedává s nikým rozhovor, nikdo mu do hlavy neví, neví vlastně, co tam může probíhat, můžou být nějaký náznaky od jeho agenta, ale teda tak všechno. A vlastně o to vízně ještě jako irituje to, jaký hate úplně jako nesmyslný on dostával za nějaký hamburgery a podobně. Ale ty, když se na ní podíváš, tak on by to prostě mohl mít totálně na párku a stejně to odmaká. Jo? Nikdy jsem ho neviděl, za tu dobu, co je tady, jsem ho nikdy nevěděl, že by chtěl jít střídat, že by nemohl, nebyl nikdy zraněný, jasně byl vykartovaný, OK, to bylo za, že jo, hlavně za Zdeňka šťastnýho, ale jinak prostě odmaká to, jednoznačně zlepšil i tu obranou část, komunikuje. Teď speciálně, když tam nejsou diváci, je to hodně slyšet, že volá na hráče, jo. Jako, myslím, že Sparta v něm, a ten druhý teďko ten zápas to ukázal hodně, co v něm vlastně Sparta má, a jaký problém to můžeme, až ten nebude, ale jestli tohle to nějak změní jeho náhled, to jako netroufám si to odhadnout. Jo. Myslím, že pro Spartu to bude jednoznačně ztráta, pokud to dojde, a já bych ho tady rád viděl, ale nevím, no. A říkám, do hlavy mu nevidíme, takže nevíme vlastně, jestli už před půl rokem byl, nebo nebyl rozhodnutý, jestli je teď, nebo není rozhodnutý, nevíme. Jako za mě, pokud je možnost, tak je povinnost Sparty Kangu koupit, podepsat, i kdyby chtěl o nějakých 30% platu výš, protože vidíme to v těchto zápasech, jak on je rozdílovým hráčem. Pokud vedle sebe postavíme současného Bořka Dočkala a současného Gelora Kangu a vezmeme, jaký mají vliv na hru Sparty, tak je to nebe a dudy a prostě Kanga je vele důležitá postava té základní sestavy a může být kontroverzní sebevíc. Nevím, může mít třeba neoblíbený v té kabině, ale pokud bude na hřišti předvádět ty výkony, co podává a pokud, jak říkáš přesně ty, přijde mi, že teďka je takový plní, řekl bych možná víc ty úkoly, než třeba plnil. Přijde mi, že i ta kooperace s Václavem Kotalem, který mu dal najevo, hele, klidně tě posadím, nemám s tím problém, že to funguje. Zároveň zmínil jsi, nikdo mu nevidí do hlavy, což... Já, když se zbavil o tom, že nevypustí nic, můžeme se bavit o tom, kdyby měl podepsanou smlouvu už někde jinde nebo měl jiné angažmá, jak by k tomu přistupoval, protože že jo, on teďka hraje o svoji budoucnost. Navíc pokud ví, že o něho není takový zájem, respektive ty nabídky najednou zmizely, tak si nemůže dovolit najednou vypustit zápas. Tím nechci říct, že kdyby to tak bylo, tak to vypustí. Nemyslím si, jeho ten fotbal očividně baví, ale jak sám nastínil, nikdo mu nevidí do hlavy. Ale pro mě
tím, jak on působí na hřišti, jen ten důkaz se Slováckem, jak změnil vlastně tempo hry, jak to dirigoval. A řekl bych, jak ten tým celkově už začíná si sedat a zvykat na Gelora Kangu, že už třeba vy, když něco udělá, tak za ním není obrovská díra, ale ten, ty spoluhráči dokáží zajistit, tak je, pokud je to možný a skutečně nastal ten stav, že Gelor Kanga by zvažoval, nebo respektive chtěl by zůstat ve Spartě, tak bych ho podepsal i za předpoklad, že chtěl odejít, třeba chtěl jít za víc peněz. Prostě situace se mění a on pro Spartu, nebo respektive kdyby odešel, tak ta díra po něm bude tak obrovská. A když to vezmu hlavně i z pohledu mě jako fanouška České ligy, nebo respektive českého fotbalu a toho, kdo sleduje Českou ligu, tak odchod Gelora Kangy by byl strašná škoda pro celou Českou ligu, protože jeho je zábava sledovat a vlastně tím, jak on je, jak on rozděluje, kdy abych řekl, že velká část vlastně fanoušků ho prostě Gelor Kanga je baví, ale samozřejmě bude mít své odpůrce, tak to, že vlastně tady o tomhle takhle můžeme dlouho mluvit, jenom ukazuje, jak on je výjimečná postava a na ty chceme chodit. No, na ty chceš chodit na zápas prostě hráče, který udělá něco, co nikdo jiný v lize neudělá, a to je jeho případ. Nejlepší střelec ligy. No, tak dokonce vidíš. Po druhý za sebou 12 gólů, tenkrát už to stačilo. Tak na něm je krásně vidět, jaký má čísla, jo? To vypovídá za vše. A ano, má tam spoustu, jako kdybychom nemůžeme, když bys dal asi ten list vedle sebe, tak bys psal určitě i spoustu negativ. A určitě tam budou i takové, o kterých vůbec nevíme. Ale pro mě, když si to nějak srovnám a dám pozitiva, které vidím a o kterých vím, a negativa, které vidím, o kterých vím, tak pro mě převažují jasně pozitiva a pokud je to možné, prostě by měl zůstat klidně na delší čas, protože já věřím, že i paradoxně třeba pro, vrátím se k Adamu Karabcovi, ale sledovat podle mě Gelora Kangu v určitých faktorech pro Adama Karabce může být vlastně pozitivní do kariéry. A tím se nebavme o nějakým přístupu k bránění a teda, ale věřím, že prostě když si z toho vezme to pozitivní, co on dokáže, tak jsou tam prvky, které určitě může on využít do své hry, zejména co se kopací techniky týče, nějaké vize a kooperace. Po druhé v základu na levém beku nastoupil Matěj Hanousek, Martine. Jak bys hodnotil jeho výkony, jak se ti líbí ve srovnání s Martinem Frýdkem? Když to stáhnu k tomu zápasu teď na Slovácku, tak mně se popravdě nelíbily ani jeden kraj té obrany, ani Michal Sáček mě nepřišel, že by zahrál nějak dobře, často tam při rozehrávce, jak on zazmiňoval, že se Láďa Krejčí vlastně v úzovkách schovával za hráče, tak často Lukáš Štětina měl míč na rozehrávku a Michal Sáček byl vidět prostě u krajní čáry bez pohybu, bez toho, aniž by se mu snažil nějak pomoct. A Matěj Hanousek, on je strašně poctivý, běhavý, ale fotbalově to teď, nevím jestli obecně, ale teď to prostě není úplně ono. Není tam taková ta přidaná hodnota, která by asi na té pozici pro Spartu měla nebo mohla být. Martin Frýdek taky střídal asi výkony trošku zápas od zápasu, ale přijde mi na tu pozici teď lepší. Je to takový složitý, no a možná asi úplně nejlepší řešení by bylo převést nového levého beka úplně a nechat si jednoho z tědlech jako backup. Nemyslím si, že to je vyřešený post Sparty. No. Já pořád čekám, kdy se na pravou obranu vrátí Andreas Windheim, protože pro mě je to pořád z pravý obránce číslo jedna a asi se Václav Kutalovi úplně nezamlouval nějakým zápasem, po jakým zápasem ho vlastně vyhodil z Plzní. Ale tam to byl problém, řekl bych, trošku, dokonce bych řekl, Kotalův problém, který tu pravou stranu hodně odpálil a ta se nepovedla. Takže zrovna po takovém zápase, že Andreas Windheim úplně vylítl ze sestavy a teďka je náhradníkem, je přijde poněkud nešťastné, protože já si myslím, že on té pozici pravého beka může dát daleko víc než Michal Sáček, který je pro mě skvělý univerzál. Obdivuju ho, jak dokáže látat tady tyhle díry, ale pořád je to pro mě střední záložník, nepravý obránce, a tady tohle zase takový oddalování vyřešení toho problému pravého beka, protože myslím, že ani Václav Kotal nevidí Michala Sáčka jako pravého beka dlouhodobě. A zrovna tyhle zápasy, které pro Spartu, v nich Sparta byla favoritem, bych čekal, že Andreas Windheim se tam právě rozehraje. Já myslím, že jsme viděli proti Opavě, že tam dokáže zahrát solidně. Je to pro mě škoda v tomhle směru, protože teďka Sparta bude potřebovat jako daleko lepší výkony, než byly v téhle sérii pěti výher, který, jak zmínil, psychika, skvělá věc,
tohle je strašně cenná věc, že teďka Sparta dokázala si udržet takovou sérii a může jí to pomoci. Ale teďka vlastně uvidíme, jak na tom Sparta skutečně je, protože teďka přijde, ať už teď vlastně klíčovým zápasem možná celého jara, z Plzní v poháru, protože vítězství v poháru je daleko lepší než třetí místo, co se týče předkol. A i následně v té nástavě, kde se podle mě odhalí, jak na tom Sparta v současnosti skutečně je, protože 5 zápasů, 5 výher, naprosto skvělý, ale ty těžší soupeři teďka přijdou. No. A já na co se těší zase z tohohle pohledu? Dobré výkony podává i Lukáš Tětina, Honzo. Tak myslíš si, že v rámci už delší série zápasů, kdy můžeme říct, že nesklamal, se nějak mění i třeba výhled na přestupní období v létě, kdy třeba už nemusí být pravý stoper tak žhavé téma, jako bylo doposud, nebo co si o tom myslíš? Předně jako Lukáš Tětina super. No, speciálně od té doby, co vlastně nastoupil trenér Kotal, tak jeho výkony jdou nahoru. Já jsem se trošku bál, jestli to není spojený s Hanskem, že si tak rozumí, což je určitě pravda, ale i když hrál vedle Kosty, tak zahrál výborně. Včera speciálně naprosto dominantní výkon, jako ty čísla prostě mluví jasně, prohrál, já nevím, asi 6 soubojů za celý zápas z nějakých 30, takže opravdu myslím, že jenom jeden nebo dva defenzivní, zbytek byly jakoby ofenzivní, takže opravdu v hlavičkách dokáže přenést hru dobrým centrem nebo dobrou průnikovou přihrávkou. Skvělý výkon, ale na druhou stranu se nám už ukázal dřív, že prostě ta mentalita nebo ta hlava nemusí vždycky fungovat. Že takhle, ona to jako rozhodně má, aby byl jedničkou na tom pravém stoperu, ale otázka, jestli bude mít důvěru trenéra, jestli tam bude nějaká změna, kdo vedle něj bude hrát a tak dál. A to samozřejmě my teď v tuto chvíli nevíme, takže jako za mě pořád bychom měli převést pravého stopera a ať si to s tím Lukáš prostě rozdá na férovku, kdo půjde, kdo půjde do základu. Pro mě je to pořád nepochopitelné téma, že Sparta, už to je, já nevím, kolik je to rok a půl, kdy se tohle řeší a Sparta, takový klub, není schopná vyřešit pozici pravého stopera, je to pro mě naprosto nepochopitelné. A je pro mě i zvláštní, že nevyvěrají žádný další jména, o kterých se by se třeba bavilo, nebo respektive o kterých by se spekulovalo oficiálně. Já jsem slyšel, že ve hře je zase belgický hráč. Já to jméno si vždycky já bych ho zkomolil, kdybych to řekl teďka. Takže my říkáme Čaufrýs, ale tak, já nevím, jestli to tak, je správně. Ale v pohodě, buďme u Čaufrýs. Že prej je zase nějakým způsobem ve hře, respektive tahle idea je pořád na Spartě jako aktuální. Když primárně je pořád ve hře Hansko, nebo respektive cíl numero uno. A pro mě jako je to nutnost. I když se vrátí Dominik Plechatý, tak Sparta potřebuje prostě, nemůže fungovat s tím, že má jednoho oskoušeného pravého stopera, jednoho talenta, ale Sparta potřebuje jakožto klub, který bude chtít hrát znovu o titul, který bude chtít jít do Evropy, tak musí mít zdvojené pozice a ti hráči musí bojovat o tu pozici, nebo respektive hráči musí bojovat o to místo s adekvátní konkurencí a pro mě jako pozice pravého stopera dlouhodobě je obrovský problém Sparty a vidíme, že když vypadne Lukáš Tětina, tak tam vznikají různý patvary, ale David Hunt, vlastně on tam byl teďka Kosta, ne napravo, no tak Kosta najednou hraje pravého stopera a to mně přijde vlastně absurdní, když opomenu, nebavíme se o tom, že by pravý stoper byl zraněný. Bavíme se o tom, že prostě je tam absence adekvátní náhrady za Lukáše Štětiny v týmu, jako je Sparta, což je prostě podle mě tristní a dlouhodobě tristní a velká chyba, bych řekl, managementu, že tohle se nepodařilo doposud zacelit a myslím, že pro Spartu je to velice důležitá otázka pro léto, konečně vyřešit stoperskou otázku, ať už to, a řekl bych, dvojitá problematika. Ať jedna David Hansko a dvě přivez pravého stopera, který dokáže držet laťku. Jestli to bude Lukáš Štětina, na kterého někdo bude tlačit, OK. Jestli to bude někdo jiný, kdo dokáže Lukáše Štětinu vytlačit, OK, ale prostě tam někdo takový musí být. Pavel tady mluvil o zápasech, který čekají Spartu na stavbě, tak já si myslím, že ty toho Lukáše vlastně můžou hodně prověřit, jestli ta úroveň, na kterou se teď dostal a vyrostl vlastně vedle Davida Hanska, jestli se na ní dokážou udržet. Pro mě bylo z toho zápasu na Slovácku pozitivní právě to, že my jsme tady minule mluvili o tom, že Štětina teď hraje výborně vedle Hanska. A na tom Slovácku právě
s Hanskem už nehrál a přesto předvedl fantastický výkon. Takže tohle je pozitivní, ale jak říkám, prověří ho teď ty následující zápasy, těch 5 zápasů na stavbě. A možná i na tomhle základě to bude pro Spartu nějaký výstup, jestli ta pozice je potřeba řešit úplně, nebo jestli není. Ale jak říkal Pavel, jako Sparta má na tu pozici prostě Lukáše Štětinu, kterýho, jak jste se bavili, pořád nevíme. A vrátí se Dominik Plechatý, u kterého taky nevíme, protože není prostě ještě ověřený. A jít do další sezóny jenom v tomhletom složení z hlediska prvního stopera by bylo asi zase jako dost velký risk, takže bych jako úplně neopouštěl tu myšlenku nákupu stopera. Jako Lukáš na Lukáši Štětinovi na Slovácku bylo patrná jedna věc, vy jste tady zmínili, že chyběl David Hansko a že to nebylo tolik patrné. Podle mě je patrné, ale Hansku vliv v tom smyslu, že strašně vyrostl psychicky, co se týče hry. Že už to není takový ten ustrašený výkon, jsou tam tak výrazné chyby a právě tohle dávám jako důvod, nebo vlastně proč to tomu tak je právě ta kooperace, že když díky vedle Davida Hanska Lukáš Štětina vyrostl, povedli se zápasy a je to na té hře okamžitě znát. A pro mě prostě je povinnost ze strany Sparty nejenom přivést to právě z toho důvodu, protože je povinnost postoupit do Evropy a je to nejenom pro klub, ale my jsme tady na začátku řešili Adama Karabce, můžeme k tomu přičít i Adama Hloška, zejména u Adama Hloška je jako pro mě naprostá nutnost, aby on od té další sezony hrál Evropu a pokud by tomu nemělo dojít ve Spartě, tak je skutečně na zvážení, zda on by výhledově neměl hledat jiný místo, protože pro takového hráče, který má potenciál hrát za jednou výhledově za nejlepší týmy světa, je nutnost zkusit si evropskou konfrontaci a ne hrát Českou ligu. On už má kolik, přes 50 zápasů v České lize v 17 letech a on potřebuje si zkusit konfrontaci evropský, zkusit si, jaký je to hrát proti týmům, který hraje jinak takticky, jinak rychlostně, aby on zase rostl. A z tohle pohledu Sparta musí hrát příští rok Evropskou ligu. A pokud tomu tak nebude, tak to už bych to jako označil za jako pro vás už je to tragédie, asi dlouhodobě to berete, jako že tam nejste, jo. Ale jako bych to, když to teďka samozřejmě pro kluby to bylo znovu, ale stáhl bych to právě na ty talenty, které tady vyzdvihujeme a oni prostě musí hrát tu Evropu. Je to pro mě úplně klíč pro jejich růst, zejména fakt skutečně u Hloška, no. A tím pádem je povinnost přivést toho stopera, protože doufám, že bude potřeba ten širší kádr, protože by se budou hrát Evropské ligy ve čtvrtek. Doufám, že teďka tak jako máte palce pod stolem a... Zastavme se, Honzo, ještě u standardních situací, zejména u těch útočných. Zahráváme jich v zápasech relativně dost, ale moc nebezpeční nejsme. Většina jich ani není zakončená střelou, tak proč si myslíš, že nám to nejde? Hlavičkáře máme? Tohle je dobrá otázka. My se vlastně to u té doby, co vlastně noviny běží, tak už jsme dokonce, ty si psala do statistiku na jak jsme střelili branky a pamatuju si, že podobný téma už jsme řešili. Speciálně po Zdeňkem Šťastným jsme byli naprosto neproduktivní ze standardek. Potom se to změnilo, zlepšilo jednoznačně. A teď zase v tom tápeme. Jo. A tam jako já už upřímně to nechápu, protože buď to jsou úplně špatně kopnutý, nebo tam jsou nějaký signály, který ty hráči nepochopí. Nevím, jako nemám pro to logický vysvětlení, protože těch standardek, teďko, jenom od toho restartu jsme mohli mít třeba 50, možná víc. A prostě nejsme z toho jako ani nebezpeční. Ne, že nedáme kola, my z toho nejsme ani nebezpeční. A přitom těch standardních situací, nejenom rohu, ale třeba i přímých kopů nebo nepřímých kopů, máme hodně, protože speciálně na Kangu je hodně faulů. Takže tím bychom si právě mohli hrozně pomoct, ale my si tím nepomáháme. Takže jako nemám pro to vysvětlení a je už je vlastně jedno, kdo to kope, jestli to kope Dočkal, Trávník, jo, jako často speciálně rohy jsou na přední tyč, kde nikdo není. Byla tam jedna situace, nevím, jakým to byl zápas, jestli to byla, nevím teďko, ale v jednom zápase tam Hansko na přední tyči dobře prodlužoval na zadní, ale tu zadní nikdo nezavíral. Tak to třeba věřím tomu, že mohl být nacvičený signál, ale to byl jeden. Je to tristní opravdu a myslím si, že to je velká škoda, protože tohle by mohla být naše zbraň, speciálně nějakých vyrovnaných utkáních a my nejsme schopní toho využít. Martine, jak velký jsi optimistou po této šňůře vítězných zápasů s výhledem
do nadstavby a nebo spíš především na utkání z Plzní na semifinále poháru? Jak už tady padlo, no, byly to se vší úctou, to byly soupeři, který bychom porážet měli tak jako tak, takže právě že naopak teď se ukáže, jak moc se ta Sparta dokázala zvednout. Pro ten zápas z Plzní bych hrozně rád byl optimistou, ale pořád si myslím, že pokud tomu Plzeň přistoupí naplno a bude chtít postoupit, tak pro mě je Plzeň pořád ještě favorit, prostě jsou dál. U nich je otázka, v jaký nastoupí právě sestavě, ale Sparta se musí poučit z toho předchozího zápasu, postavit sestavu tak, aby hráči hráli na svých postech a mohli využít i své přednosti a jít se o to prostě poprat. No, nemyslím si, že v tom zápase budeme dominantní, že v tom zápase Plzeň přejedem. Spíš si myslím, že máme šanci hrát asi ze zabezpečený obrany, což i podle vyjádření Václava Kotela, který po tom zápase na Slovácku mluvil o tom, že je rád, že teď máme vlastně čistý konta, zlepšenou obranu a s tím, že máme tak kvalitní kádr, že v té ofenzivě bychom se měli vždycky nějak prosadit, tak na tu obranu asi bude hodně lpět, takže tohle by mohla být šance a myslím si, že rozhodne střed zálohy, no, že ta plzeňská záloha je tak silná, že trošku se bojím taková ta naše trojka, která se teď vlastně zažila, Krejčí, Kanga, Dočkal, tak by úplně nebylo správný řešení. Jako pro mě je favorit Plzeň a teda upřímně by mě překvapilo, kdyby Plzeň nějakým způsobem prorotovala to tak, že by ten tým měl být slabší, protože já tam nevidím vlastně důvod to dělat. Dolů nemáte šanci spadnout, nahoru 6 bodů, což jako nějakým způsobem reálné je, ale ta cesta je daleká. Naopak poháru zvedou 2 zápasy a tohle je předčasný finále a myslím, že Adrián Gula bude mít, překvapilo by mě, kdyby nechtěl po půl roce vyhrát netka pohár, který, když porovnám pohár, jak byl vnímaný 10 let zpátky, jak je teď, tak je to mnohem prestižnější záležitost. A pokud vezmeme i poslední zápas v Olomouci, tak Plzeň šetřila Čermáka, nehrál že Limberský, nehrál Řezník. Spíš mě to evokuje, že Plzeň skutečně ten zápas bude chtít vyhrát. A jako navíc šetřit hráče proti Spartě, jako jednomu z vašich rivalů, a ten zápas nějakým způsobem vypustit by mě přišlo, jako skutečně ze strany Viktorie, pokud by tomu tak došlo, tak by mě to přišlo absurdní a hřích. Takže já čekám Plzeň, řekl bych, v skoro nejsilnější sestavě, možná někdo bude sedět, ale to bude spíš kosmetická záležitost a v tomhle směru, pokud tomu tak bude, tak je pro mě Viktoria ve vší úctě ke Spartě. I přesto, že Sparta se teďka rozjela jasným favoritem, protože Plzeň je pro mě jasně tým jara, tím, jaký má herní projev a do jaké pohody herní i řekl bych psychické, co se týče celé kabiny se dostala, tak je pro mě favorit Plzeň i s tím, že musíme vzít potaz, že Sparta holt nebude mít vyprodaný ten stadion, nepoženou i fanoušci, jestli tam bude tak 2500, nevím, jak to má Sparta v tomhle nastavený kvůli permanentkářům, já myslím, že ne, jestli se nepletu, že to bude zase prázdno, takže v tomhle směru Plzeň hraje v podstatě hodně věcí do a navíc, když to tak vezmeme, Plzeň, když prohraje, nebo respektive do toho zápase může jít takovým jako klidněji pro Spartu, je to, řekl bych, úplně klíčový zápas celého jara. Když uspěje, tak je velice blízko titulu, když ne, tak ví, že zaprvé teď je pro ní cíl třetí místo, který bude muset bojovat, plus i když udělá to třetí místo, tak do poháru bude dál než z poháru normálního, což zase by byla rána nepříjemná. No. Myslím, že i pro z toho fanouškovského hlediska, kdyby pro fanoušky vlastně vyhrála pohár, tak by to byla, řekněme, určitá náplas po takových těch x měsících kotrmelců a neúspěchů, tak konečně získat trofej. Pomohlo by to psychicky, respektive tomu celé té situaci v tom klubu, i jako vzkazu, co čekat dál. No. Určitě, jako pro nás je to opravdu, jak jsi říkal, zápas jara, protože tam samozřejmě nehráme jenom o ten pohár, ale hráme i o to, že nevíme, jak vlastně budou vypadat evropský poháry, že spekuluje se i takovým jakoby hodně černým scénářem, že by třeba UEFA řízla nějaký předkola. A i v tomto případě, kdyby jsme skončil třetí, tak to vítězství poháru je z pohledu UEFA jako braný jako výš, takže bychom měli větší šanci se do té Evropy nějak dostat. Ale jo,
Plzeň je favoritem, ale já si myslím, že uvidíme jiný zápas než, než ten první po restartu a já věřím, že uděláme třeba prodloužení, ale já si myslím, že líbilo se mi, přijde mi, že jsme líp fyzicky připravení a myslím si, že vyhráme, že postupíme. Minule jsem tady říkal, že budeme třetí, tak teď říkám, že postoupíme. Sadil bys si na vás? Ten kurz za to možná stojí. Že... Já nevím, jaký kurz. No ne, dneska jsme to řešili v podcastu, že prý pod kurzově favorit Sparta. Fakt? Já myslím, že to bude vyrovnaný, že to bude nějaký třeba 2.16, 2.3. Je možný, ale že prý jako kurzově na tom... Já věřím, že budeme mírný favorit. Což mě jako pře... No já si myslím, že tady buky spekulují nad tím, že my vám vynám... A proto je podle mě nižší, ale jako... Nevím, já si myslím, že, nebo doufám, že postoupíme a myslím si to tak vlastně taky. Co ty, Vláďo? Já bych řekl, že ti do toho skočím. Já vlastně se, jako za, když odečtu tohle, tak na ten zápas se strašně těším, protože respektive celá ta nastavba bude od téhle střed vlastně do konce, to je takový, jako evokuje to strašně zajímavé dění. Co ty, Vláďo, jak to typuješ ty? No já samozřejmě věřím, že postoupíme, že něco taky vyhrajeme letos. Nic jiného nemůžeme snad očekávat vůbec. Martine, jak bude znát, že na stadion může přijít zhruba 2000 fanoušků, pomůže nám to, nebo to není nic zásadního, co se týká atmosféry? Určitě je to pořád málo, ale věřím, že by to pomoc mohlo. Bude asi záležet i na tom, jaký fanoušci se tam třeba dostanou. Když by se tam dostal náš kotel, tak by ta podpora mohla být výraznější. Takže lepší než to, co bylo doteď, jo, to je jako rozhodně. Tady asi si neodpustíme trošku, že Sparta, samozřejmě neznáme objektivní důvody, mohly být důvody na tom, že se čekalo na nějaký kroky od asociace, ale my jsme začali natáčet v 17.30 a v tu dobu vlastně nebylo známo, pro jaký fanoušky ten zápas ve středu bude. Sparta to ještě nezveřejnila, pořád o tom asi jednali, vymýšleli a přijde mi to v pondělí večer jako pozdě. Že člověk by jako chtěl mít středeční večer naplánovaný trošku rozumět. Takže tohle možná trošku kaňka, teď asi už předpokládám a doufám, že nějaký info je známý, takže jsem sám zvědavej a nevím, jestli půjdu, nevím, jestli se dostaneme my. Každopádně je dobrý, že už se to trošku uvolňuje a ty lidi se tam dostanou, no bez těch lidí je to opravdu divný. Tohle je vlastně téma permanentkářů, to budete vidět i vy, ale vlastně přijme to v Česku zatím hodně nevyřešené, když se bavíme třeba o koronakrizi a jak se přistupuje k permanentkářům, protože kamarád má rovněž permici na Spartu a nebyl úplně spokojený, jak to bylo vykomunikované, respektive, že doposud není jasný a jestli opravte mě, jestli je to jinak, že není jasný, jak budete vlastně, jestli dostanete nějaký úlevy pro příští sezónu nebo nikoliv. Bylo něco takového už vykomunikované? To bylo komunikované jako možnosti, no, že podle toho... Bylo to naznačení. Bylo tam naznačení, že třeba bude sleva na permici, nebo budou třeba prodloužení současné permice i podle toho, právě podle toho vlastně, kdy tam pustějí víc lidí. Kdyby se měl celý podzim odehrát bez fanoušků, tak by to třeba bylo tak, že já nevím, na příští rok se jenom prodlouží tyhle ty permice, tak nějak jsem to pochopil. V uplynulých týdnech se v tisku a na sociálních sítích Honzo začala opět objevovat spekulace o možném příchodu Miroslava Pelty do Sparty. Tak co si o tom myslíš? Nakolik to dává smysl a nakolik to může mít reálné základy? Jako Miroslav Pelta, nebo já ho neznám osobně, nikdy jsem se s ním asi nesetkal, tak z info, co mám, tak on to vypráví doslova na potkání, že by chtěl do Sparty, že by to tady pozvedl, teď to nedávno řekl i Foutu v pořadu, takže už to není jakoby takovýto veřejný tajemství, už to řekl i takhle, ale to, že on to někde říká, nebo že to jeho přání, neznamená, že se to stane. Já si to jako absolutně si to neumím představit v žádném scénáři. Jo. Na jednu stranu to je Daniel Křetínský, vlastní Spartu, já nevím, přes 15 let, jo, a když nastupoval, tak jedna z jeho prvních věcí bylo, že nechce nikoho, kdo je, jak on to říká, šíbr, nebo prostě kdo ví, jak to chodí v našem fotbalovém světě. Chtěl někoho neposkvrněnýho, jo. Bohužel to nevyšlo s Lukášem Přibylem a tak dál. Ale takže jakoby kdyby teďko do jakýkoliv funkce ve spartianském managementu nominoval Peltu, tak si úplně vlastně hodí tohoto všechno úplně do koše a řekne, že vlastně, že se mýlil
a že takhle je to správně, což si myslím, že v životě neudělá. Prostě. Přizná, že to bez toho nejde. Přesně tak, což si myslím, že on prostě v životě neudělá. To je jedna věc. A druhá věc je, kdyby měl Miroslav Pelta nastoupit, tak na jakou pozici. To by, jestliže jsme dřív kritizovali, že v Spartě je hodně kuchařů v jedné kuchyni, tak jestli to dejme tomu vylepšilo nebo vyjasnilo, tak příchodem Miroslava Pelty, jako že představa, že tam bude pan Čupr, Tomáš Rosický a Miroslav Pelta je úplně mimo, to jako nevím, jak by si to rozdělili, takže by jeden z těch dvou musel jít z kola ven. A zase, František Čupr je očividně kůň Daniela Křetinskýho, takže tam to nepředpokládám, a jako že by Sparta představila fanoušku, že místo Tomáše Rosického přijde pan Pelta, no, To si taky absolutně nedovedu představit, takže za mě to je úplná utopie, i když věřím tomu, že z různých zdrojů se to tak jako různě vysílá, ale jako nedovedu si vůbec představit. Martin, myslíš, že by to Spartě v něčem pomohlo, nebo si myslíš, že by to naopak Spartě uškodilo? Tak nestratila by tím fanouška? Tak i na Jablonci vidět, že Miroslav Pelta, jak se říká, fotbal dělat umí, takže asi se i cítí na to, že sám by Spartě pomohl, možná jo. Dokážu si představit, že jo, ale ze svého fanouškovského pohledu je to pro mě jako celkem neprůchozí. Jednak ve chvíli, kdy by se objevily nějaký sporný, pochybný situace, tak hned budeme poslouchat, že to je prostě ovlivněný, no jo, je tam Pelta. Já vím, že nám to může být jedno, ale mně se to prostě nelíbí. Nelíbí se mi ani, že by Sparta měla náznakem se o takové věci jako znova zkoušet, snažit a podobně. Pro mě jako pro fanouška fakt ne, jako vím, že se nedaří, ale máme tam teď Tomáše Rosického, můžeme k němu mít jako spoustu výhrad, ale jednak si nemyslím, jak říkal Honza, že by to fungovalo dohromady. Tomáš Rosický s Paltou je podle mě taky nesmysl, buď jeden nebo druhej, a přepřehat teď je nesmysl. Pelta dneska poprvé seděl před soudem, neví nikdo, jak to bude. Má, myslím, na sobě dost velký škraloupy, prostě fanouškovsky určitě ne. Tady ještě navážu, tady často zaznívá docela často v diskuzích a v komentářích takový, že vlastně nemáme udělaný takzvaně to pozadí, jo? Že nás tam každý převálcuje, rozhodčí a tak dál. A já myslím, že jako, OK, to je asi pravda, pravděpodobně, ale já myslím, že my ty soupeře musíme prostě hlavně přetlačit na hřišti a potom řešit něco s rozhodčíma nebo nějaký zákulisní věci prostě. A už je to dlouhou dobu, co jsme jeden z top týmů aktuální tabulky prostě opravdu přejeli Plzeň na posledy 4-0. No, ale to byla zase taková jako vlaštovka, jinak si nepamatuju, že bychom to. Takže my se v první řadě bychom se měli zaměřit sami na sebe, aby jsme byli lepší, a pak můžeme řešit takové nějaké věci. No rozhodně Sparta není tam, kde je kvůli tomu, že by jí škodili rozhodčí, že? Tak. Jako Sparta v zákulisní určitě není slabá. Tak to bude z dnešního dílu vše. Děkujeme, že jste vydrželi až do konce, a těšíme se příště na slyšenou. This is Sparta!